Vítejte vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto a teďka začínám nový fotografický cyklus Memory. Ale abych ho nafotil, tak si tu modelku musím nejdřív chytnout. A jelikož se jedná o baletku, která je pohybově velice nadaná, tak je problém ji chytit. Tady jednu mám, tak si jdu chytit, tady slečnu. Sakra. Já to vzdávám, to nemá cenu. Lidi, tak se mějte a čus.